Tak v našem dresu se objevil po delší době Tomáš Okleštěk. Tome, pojďme nejprve k tvému zdraví, jak to vypadá? Vypadá to už na větší porci jako minut, no. Dneska to bylo na chvilku, už jsme drželi výsledek, ale příště by to mohlo víc. No. Ty jsi nastupoval za stavu 0-1, jak jsi viděl ten zápas do té inkasované branky z lavičky? Tak soupeř nás zatlačil, ale měli jsme tam 4 šance, dal by si jako 4 střely, ale soupeř byl asi lepší než mít dneska. No. S jakými instrukcemi jsi nastupoval do těch zbývajících 5 minut? Opravdu to byla už krátká doba na tu možnost vyrovnání. Tak oni instrukce nebyly, protože ten nás poslal 3 ofenzivní hráče a my jsme něco udělali a bohužel málo času už. No. Pak ještě jsme dostali jednu branku v podstatě už z protiútoku. Trošku už to asi i ta inkasovaná branka 5 minut před koncem vejde hráčům do hlavy, že je to špatný. Není to špatný, ale už je málo času něco udělat a už jako nemá smysl bránit 1-0, 2-0 lepší začít do ofenzivy, kdyby se náhodou povedlo aspoň nějaký závod. Přesto myslím si, že jsme nepodali špatný výkon na půdě vedoucího Blanska. Body to bohužel nepřineslo. Nakonec příští týden budeme hrát asi důležitý zápas s Vyškovem, který je zhruba stejně v tabulce, tak tam bychom měli doma vyhrát. No, tak uděláme pro to maximum, no, hrajeme doma a měli bychom Vyškov porazit, jestli jsme být nad něma, no. Jak to bude s tebou? Nastoupíš v základní sestavě? To uvidíme ještě podle tréninku, jak fyzičku ještě nemám, takže uvidíme si do trénu nebo ne.